Dobrý den, začínají regionální zprávy a u jejich sledování vás vítá Robin Sobek. Co dnes uvidíte? Na Kamínkách se konaly pivní slavnosti. Fotbalisté Vsetína zahájili divizní sezónu. Odložená štěňata skončila v útulku v Troji. A Uherské Hradiště se připravuje na slavnosti vína a otevřených památek. Ani po dvou letech si mnozí řidiči nezvykli na 80-kilometrový rychlostní limit na pražském magistrále. Osobní i nákladní auta tady stále jezdí 50. To ale může omezovat provoz a někdy i bezpečnost na silnici. Více už Kristýna Svobodová v reportáži. 50 na magistrále řidiči dlouhodobě kritizují. Tento úsek je ale označen jako silnice pro motorová vozidla, což v obci znamená, že můžete jet až 80-kilometrovou rychlostí. Problematika tohohle úseku vjezdu do Prahy, tedy 5. května magistrály, je v tom, že tady léta byla zažitá 50-kilometrová rychlost, ale tady už platí 80 a platí vlastně až na sjezd na Pankrác. Kolikátkou jezdíte po magistrál? 50. Běžně. No tak ono tady se moc rychle jezdit nedá, takže jako ráno opravdu hodně pomalu, to je tak do 50, ale přes den tak nějak jak to jde, 60. Jezdím tady tak zhruba 80, protože si myslím, že je to rychlá silnice a že ta svižnější doprava je tady určitě lepší, než aby tady vznikly zácpy. Kolikátkou jezdíte na magistrále? 50, protože já myslím, že tady bydlejí lidi a aby to prostě nerušilo. No. Původní omezení rychlosti na 50 km v hodině bylo na pražské magistrále mezi Pankráckou křižovatkou a Jižní spojkou zavedeno v roce 2010, a to kvůli hluku, na který si stěžovali obyvatelé z okolních sídlišť. Před dvěma lety se ale rychlostní limit 80 km v hodině na tento úsek vrátil zpátky. Byly tam provedena opatření, která tu hlučnost snižují. Například mobilní protihluková stěna směrem do centra, potom postavená nová protihluková bariéra směrem z centra, která je dlouhá až 800 metrů. Dále tam byl položen nízkohlučný asfalt a proto tato komunikace splňuje normy na hlukovou zátěž a je možnost jezdit 80. Jenže nový rychlostní limit někteří řidiči pravděpodobně ještě nezaregistrovali. Podle zástupce vedoucího BESIPu, ale z pohledu bezpečnosti a plynulosti provozu, tato situace není úplně ideální. Někteří řidiči vlastně, pokud nevidí tu příkazovou značku 80, vidí kamery, takže někteří jedou pomaleji, někteří naopak správně ví, že mohou jet 80, ale samozřejmě pokud někteří řidiči třeba kvůli kameře se pak leknou, najednou zbrzdí, ti jiní řidiči naopak už berou automaticky, že mohou jet z těch 80, tak to může způsobit některé rizikové situace. V každém případě, pokud by všichni řidiči dodržovali rychlostní limit daný označením silnice pro motorová vozidla, rychlost automobilů by se v tomto úseku sjednotila. To by ulevilo hlavně těm motoristům, kteří 80 jet chtějí, ale brzdí je řidiči, kteří stále jezdí 50. Plynulejší doprava by navíc mohla přispět ke snížení objemu zplodin. Pivní slavnosti v rekreačním areálu Kamínka nabídly bohatý hudební program. Vystoupila třeba kapela Arakain nebo Vohnout. Na návštěvníky tu navíc čekalo více než 40 druhů piva od regionálních pivovarů. I letos se rekreační areál Kamínka zaplnil návštěvníky, kteří si přišli užít atmosféru tradičních pivních slavností. Pódium žilo už od čtvrtka 9. až do soboty 11. srpna. V rámci programu se představili nejen české, ale také slovenské skupiny. Opakovaně vracíme vlastně na pódia skupinu Arakain, což považujeme za takový kult festivalu. Zároveň se nám vrací kapela Vohnout, Valda Gang. Jsou to kapely, které obráží všechny festivaly. Dá se říct, že my jsme s nimi spokojení a věříme, že oni v prostředí, které my nabízíme v rámci areálu Kamínka, jsou také spokojení, takže je to taková oboustranná spokojenost. Takže držíme v podstatě ty velké kapely, které s kterými spolupracujeme několik let. Skupina Arakain zahájila podvečerní páteční program. Na české scéně působí už od roku 1982 a tak není pochyb, že za více než 30 let má věrné metalové fanoušky. Český metal vystřídala na pódiu skupina Vohnout, kterou tvoří bratrská dvojice Jana a Matěje Homolových, baskytarista a bubeník. Kluci hrají spolu už od roku 1996. Za tu dobu vydali 13 alb a další v současnosti dokončují. Jsme u konce natáčení alba. Měli jsme ho v plánu vydat na jaře, ale měli jsme nějaké komplikace, takže
příští týden a přes příští ho doděláme. Už bude mít finální jako nahrávku, která se teda musí ještě zmixovat. A s listopadovým turné už by měla být na stole. Vždycky říkám by měla, protože slibovat nic nemůžeme. Skupina Vohnout je o prázdninách v jednom kole. Nenže dokončuje album, ale koncertuje po celé České republice. Velkou část sezóny má však ještě před sebou. Vyjma jednoho víkendu hrajeme celou letní sezónu a jarní a kus podzimu. A vlastně hrajeme furt kromě ledna, února a března. Jinak prostě furt hrajeme. Tyjo. Ta správná festivalová atmosféra pivních slavností se linula celým víkendem. Žilo to také v sobotu nejen díky skupině Tublatanka, která na slovenské scéně aktivně působí od roku 1982. Pivní slavnosti každoročně navštíví zhruba 3000 hudebních a pivních nadšenců a někteří se na festival každoročně vrací. Dá se říct, že řídíme velmi kapacitou areálu, protože chceme, aby zákazníci se tady cítili a posluchači komfortně slyšeli, viděli a nemáme ambici areál přešlápnout nad rámec poptávky. To znamená, držíme určitou lineu návštěvnosti a věříme, že bude letos vyprodáno. Přilákat do areálu návštěvníky má také gastronomická nabídka. Organizátoři letos vytvořili novou zónu s více než 20 regionálními pivovary. Milovníci chmelového moku mohli ochutnat až 40 druhů piva. Fotbalisté Vsetína skončili v minulé sezóně na 11. příčce divizní soutěže. Právě startuje sezóna nová a plány vsetínských jsme tak zjišťovali u vedení klubu a trenérů. Fotbalisté Vsetína nastupují do letošní divizní soutěže s plány na lepší umístění v tabulce oproti minulé sezóně. Vedení klubu počítá s kádrem převážně vlastních odchovanců. Určitě bychom se chtěli posunout, my jsme ten kádr chtěli udržet, postavit to na vlastních odchovancích, na hráčích Vsetína, na hráčích, kteří jsou tady z regionu. Jsme velice rádi, že se nám ta minulá sezóna podařila udržet, skončili jsme na 11. místě a určitě do další sezóny bychom se chtěli posunout tabulku výš. Udržet tým bez odchodu hráčů po minulé sezóně nebylo úplně jednoduché, ale klubu se to nakonec podařilo. Zájem o naše hráče ze Vsetína byl jak v divizi, tak ve třetí lize. Ceníme si toho, že kluci chtěli zůstat tady, že vlastně nikdo neodešel. Naopak jsme samozřejmě měli nějaké ambice i se pohlídnout po nějakých rozdílových hráčích, ale nebyla to úplně priorita. A právě sehraný kádr z minulé sezony by měl být základním kamenem úspěchu. Náznak toho se ukázal v prvním utkání s HFK Olomouc, kdy vsetínští remizovali 1-1 a mohli navíc pomýšlet i na vítězství. Co se týká toho herního projevu, co byste vlastně chtěl, aby váš tým hrál? Tak máme typy rychlostné, čiže jak aj teraz HFK Olomouc, jsme silní na breaky, jsme silní priamo čiaro kolmo, čiže snažíme sa tak aj prispôsobiť tomu herný systém. Čiže verím tomu, že to HFK Olomouc bol veľmi kvalitný, super, myslím si, že to bude favorit divízie, čiže moc po tom gole trošku sme prestali hrať, ale ja verím tomu, že za zápasu na zápas to bude dobré a hlavne by som bol rád, keby fakt prišli ľudia pozrieť do Vsetína na fotbal, lebo hrajú tu ich chlapci, ktorí bývajú kúsok v podstate od štadióna, čiže toto by som ešte chcel dosiahnuť, aby vo Vsetíne fakt prišlo aspoň tých 400-500 ľudí a fakt videlo dobrý fotbal. Jak vsetínští fotbalisté rozehrají letošní sezonu, mohou fanoušci posoudit tuto sobotu 18. srpna, kdy se představí ve druhém domácím utkání sezony. Zápas proti Kozlovicím začíná na Tyršovce v 16:30. Uherské Hradiště pořádá 8. a 9. září už 16. pokračování slováckých slavností vína a otevřených památek. V pestrobarevném víru obou víkendových dnů se návštěvníkům představí řada novinek.
Oslavu folkloru, lidové kultury, tradic a řemesel každý rok navštíví desítky tisíc lidí. Jinak tomu nebude určitě ani letos. Zahájení slavností vína proběhne opět na Masarykově náměstí, a to v pátek 7. září. Hlavní program ovšem vypukne v sobotu a bujaré veselí potrvá celý víkend. Já se samozřejmě velmi těším, protože pro mě je to každoročně důkaz toho, že Hradiště žije, a my si to pořád dokládáme na dalších a na dalších akcích, ale ta největší jsou skutečně slovácké slavnosti vína a otevřených památek. Tady bych ještě vypíchl i to, že celé to dění probíhá v té nádherné kulise a stává se tak celá akce součástí Dnu evropského dědictví v našem městě. Jako každý rok bude největším diváckým tahákem slavnostní průvod. Ten letošní nese název Znovu společně a slavnostně. Nebude chybět ani tradiční hradišťský jarmark, kde se návštěvníci můžou setkat s nabídkou více než stovky výrobců a prodejců reprezentujících svá řemesla. Z té výročí vzniku Československa si organizátoři připomenou účastí řady slovenských interpretů a souborů. Návštěvníky ovšem čeká i řada novinek. Jednou z nich jsou například vystřihovánky se staroměstsko-jarošovským krojem. Vystřihovánky budou od slavnosti vína k dostání v prodejně tradičního výrobku Slovácka vedle informačního centra v Uherském Hradišti, ve Slováckém muzeu v Uherském Hradišti, ve skanzenu Rochus a v Im centru ve Starém městě. Další novinkou je zbrusunové pódium, které bude sloužit ke konání kulturních akcí ve městě. Toto pódium nahradí původní, které sloužilo uhersko-hradišťské veřejnosti 18 let. Bude postaveno jinde než v minulých letech, bude stát jako dominanta před kostelem. Bude kostel Xaverského dělat nádhernou kulisu, a tudíž i ten průvod bude malinko jinou trasou, bude gradovat na jiném místě Masarykova náměstí. Návštěvníci nebudou ochuzeni ani o pestrý program ve Vinohradské ulici. Tam je tentokrát čeká celkem 8 otevřených vinných sklípků, vystoupení několika souborů a také originální soutěže. Jedna ze soutěží bude spočívat v rozeznávání krojových součástí a druhá pak v rychlosti vyslékání děvčice a šohaja z kroje. Samozřejmě půjde spíš o recesi, rozhodně nebudeme trvat na nějakém co nejkratším časovém limitu, aby nedošlo k poškození jednotlivých krojových součástí. Cílem je ukázat trošičku s úsměvem, že skutečně obléci se do kroje a vysléci se z něho není zejména pro dámy žádná jednoduchá záležitost. K dispozici jsou už nyní i kapesní programové skládačky. V týdnu před slavnostmi vína vyjde obsáhlá programová brožura s podrobnostmi k jednotlivým pořadům, programem i mapkou míst, kde se slavnosti odehrávají. Brožura bude k dispozici návštěvníkům na více než 10 místech ve městě. Trojský útulek pro opuštěná zvířata se rozrostl o 6 roztomilých štěňátek. Ta někdo odložil v krabici na Černém mostě. V péči ošetřovatelů zůstanou několik týdnů a pak zamíří do nových domovů. Černá, bílá nebo třeba flekatá, tak vypadají tato krásná štěňátka, která jsou momentálně v pražském útulku v Troji. Tak příběh byl jednoduchý, našli se v krabici papírové, ta krabice byla hezky vyslaná, byly tam dárky, to znamená, že si jich uneseně majitel zbavil. Štěňata jsou teprve asi 5 týdnů stará, jde o 5 holek a 1 kluka. Kříženci jsou to každopádně, nicméně typovali jsme tady všichni, co lidé děláme, a nejsme schopni říct, co z toho bude, nicméně bude to tak zhruba v dospělosti do 20 kg. Dá se říct ale, že celkem jsou v dobrém zdravotním stavu, takže pokud se nic nebude dít neobvyklého, tak koncem měsíce by bylo možné vydat náhradním majitelům. Víte, ale kdyby ten majitel té feny nechal fenu vykastrovat, tak tomu to nemusí vůbec docházet. Případní zájemci mohou sledovat webové stránky útulku i městské policie, kde bude zveřejněna informace o tom, že štěňata už mohou do nových domovů. Vedení útulku ale apeluje také na to, aby se případní zájemci o pejska podívali i na nabídku dospělých psů. Desítky jich tady totiž prozatím marně na nový domov čekají. Zájem o ně je totiž v porovnání se štěňaty mnohonásobně nižší. Regionální zprávy končí, ale naše vysílání pokračuje dál. Příjemnou zábavu. Thank you.